Nazdárek všichni, já vás vítám u dalšího Let's Play ze hry Dota 2. Dneska budeme hrát klasický hodnocen výběr ze všech, doufám, že se vám video bude líbit a jdeme na to. Tak jo kluci, ale jsme tady, máme zabanováno, borec proti nám náhodně vybral Muertku. Hrajeme za Dairy, OK, já jsem teď dlouho Dotu nehrál, si myslím tak jako 10 dní. Třeba, máme Voukra asi na mid, teda předpokládám, nebo jak to bude. Ogréčko, proti nám půjč ještě. Tím to vypadá na nějakého supportka. Ale uvidíme, jak to půjde. Sniper ještě se sere na mid, bere Witche. Každopádně Witch by byl asi lepší na top a Voukra jde na mid. Legionku na mid ne. A třeba to nechce vzít na mid, no. Tak já nevím, vole, tak je tanka. Asi, nevím. Tak si jdem Axéčko po dlouhé době. Nebo Slardoše, ten by mohl být dobrý. Vemu Slarda. Krystalka a no, Silencer, OK. Protože beru, že je tank jakoby napůl i to Ogréčko, jestli pojede hotko, teda doufám. Tak jsem si říkal, že bych si mohl dovolit zkusit jako piknout tohle. No a bude zjištět pikne supporta, tak po supportí snipera nebo Voukra na topu. Ale jo, za mě tohle to úplně perfektní pick. Proti nám nepříjemný taky jako Magic team, bych řekl docela, Silencer, ta krystála může být nepříjemná, ale když dám ultinku, skočím na ní Včko, nemusel by být problém, nothing problém, jo, takzvaně. Schopnost, která také navyšuje Sladarovo brnění, to je dobrý, anebo leg day, vole, ten budu mít zítra. Jo, no to asi nepotřebuju. Takže, co koupíme? Mango asi neberu na Slardoše, vemu si asi sekerku, já mám poslední dobu problém nějak s vlázítěním, jak moc nehraju. Ještě bych si možná mohl vzít, já pojedu bez tak Assault, možná na něj. Takže bych si mohl koupit rovnou Protection Ring. To by mohlo být taky fajn. Jo, ale to nějak půjde, já se ještě upravím takhle v židli, sorry, kdybych tady teď nějak bouchnul něčím. Tak dáme tohle. Vylepšíme Včko, tohle dáme do piče, odtěl to. Sekerku máme. Tě, ona, i ta styka možná by nebyla úplně marná. Já vím mu styku, hoši, ale tím pádem, jo, ale mám ještě i na protection. Já se radši ze začátku takhle trošku víc odtuním a ono to bude fajn, sice ta styka úplně nevím, ale uvidíme, není tam úplně nic takovýho jako, i když ta drůvka tam může být dole. Jo, ale ona se bude asi hodit. Pojedeme určitě, nevím jestli jenom začátečnickou botu a blink. Invoker you mid, no to je dobře, vole. Teď se poperou, já se nechtěl být na midu, on mě naklikli celou dobu sniper na midu. A prostě jo, jako chápu, mě by se třeba teď na mid taky nechtělo, jako když počítám s tím, že jsem na topu. A teď mi najednou někdo řekl si na midu, a jako když bych hrál třeba Vokra, který mi tolik nejde, tak by se mi tam úplně nechtělo být. Bude super, pecka. Pecka, pecička. Sorry, jsem, nebo nejsem nachcípaný, mám něco v krku. Každopádně, pokud se vám dnešní video bude líbit, budu rád, když dáte like, komentář, odběr anebo sdílení, budu si toho moc vážit. Máme vlastní Discord, dole v popisku budete mít odkaz. A hezky trefuje tam Muertka, vole, ty kvěčka. Teď přiletí hůk někde takhle tady. Tak přilítlo velký prd. Máme dvě. Což je taky fajn. Ale asi jako OK, no. Já tam asi už dojdu. Co dělá víč? Jo, víč, ničí Vardu, aha. Dobrý, tak jako. Půjč je nahoře, to je dobře. Tak tady je drůvka se Silencerem, předpokládám. Tu krávo, to vypadá drsně. Však to bylo ostrý. Ty ne, zrovna s krystalkou. To je humpl jako krystalka s drůvkou, jako takový dva ledáci, vole. To jako fakt není nic hezkýho. To její Včko, vole, vydrží jakou dobu. No, takový Kvčko jako k ničemu docela. Potřebujeme půlnout. A potřebujeme být blíž pod naší věží. Takhle větší jako já nic nedám. Čum to co mi dává, vole, to mám ten protection ring, no ještě to bylo asi zbytečný to tango. Takže jak říkám, máme vlastní Discord. Koukal jsem na to, furt mi ještě ty odběry tolik nepřibývají, každopádně. No, teď mě rozjedou, to se dalo čekat.
Jo, mě jako dokážou se smažit, když nepůjdu do toho fightu s full hápkama, tak mě normálně se smaží borcí. Co je trošku na hovno. Takže jako furt ještě 60% lidí, co koukají na moje videa, tak nemají odběr. Takže budu moc rád, když ho dáte. Uvidíme, jak mi to dneska půjde, asi nepředvedu žádný moc play, protože jako nevím úplně co dělat. Měl jsem jako na dotu chuť velkou. Musím říct, že jako já jsem byl teď pryč, 8 hodin večer, 8:45 teda už. Jako sprayuje ty, no ale tohle je úplně k ničemu. A je mrtvej, že jo. To ještě tady vole jedou do mě, no. To vůbec nevím, proč tam šel. Jako my proti tomuhle nemůžeme vole vyjít, jako. To její Včko, vole, nemá cooldown skoro žádnej. To tady budeme dostávat hrozný bomby, jako. Ještě se jdou hezky půlnout, hrajou dobře proti nám. Jeden. No dík, vole. Nestihnu, super. Oj, ještě ho poseru. My jako uděláme něco, až já si budu mít ten blink, jako takhle úplně nevidím. Ty aspoň jednoho jim sebrat, kurva. Ty tady jako takhle nefarmí hezky. Tenhle by se mi líbil, když mu dám velkou ránu, tak ho... Tak jim ho sežeru. Dobrý. Jsem chtěl aspoň něco. Jim z toho vytáhnout, ať nemají... Dobrý, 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 stih ho. Koupím botu. Dík. Vole, dávaj petelice velký, vole, už trojky, vole. On netrefí Ečko, bude škoda. Ne, dělá chyby, no. To nebylo jasný, že mu to ta drovka hned deny, ne, jako. Borka bere Lotus. Hraju dobře. Tady jsme proti sobě silní to a my zrovna nevíme úplně, co tady teď dělat s nima. Ještě jde krystála, dobrý, vole, ještě jsem... Ještě mě nechytla do toho Včka, nebo mohl být velký průser. Takový nesmyslný ty Kvčka dává. Hrozně na dálku, takže ono se odrazí jenom jednou, vždycky trefí někoho. Nechoď tam, vole, ty jsou schopni tě zarvat. To mu radši pojistil, jsem si říkal, že tady chcípne. Borec. Tohle bude těžká hra, já mám 5, vole. Takovýhle minutě, vole. Tohle bude těžký, já si dám asi i jedno to kvěčko, když bych pak utíkal. Od nich tak ať aspoň trošku víc surfím. Drůvka nemá úplně moc, což je fajn, to Ečko jí docela dává, jako když je trefí tím Ečkem. Mně by se povedlo jim dát jeden bež s Včkem, tak bychom teoreticky je mohli zarvat, ale to fakt jako v ideálním případě. Jsem teď malinko postopoval. Svině, vole, mě to vždycky znervozní, když do mě hitne. Vodec je chtivej po tom killu. Asi to, no nevím, jestli to trefil, úplně trefil. Nice, nice, nice. Půjdeš si pro něj? Půjde, hele. Ale teď už tam na ní nejdu, ona dá Ečko, vole. Ještě teď by asi měla cooldown, protože ho používá před chvílí. A stejně je to nepříjemné. Vytneš ho ještě? Tyva, já jsem ho ještě dosral, já myslím, že už... Že mám velkou a já jsem si nespočítal, že mám jenom 3, vole. Tak toho jsem posral. Dobrý, denájík. Jinak na nás budou zkoušet nějaký kulišárny, teď ona bude tady v lese bez tak. Nebo možná mohla jít i domů. Dám zatím, že drůvka chybí, radši, kdyby se někde objevila. By to nemuselo být úplně příjemný pro nás. Aj. Čekal jsem to trošku, že se objeví. Thanks bro. Děkuji. Nice, ale jestli vyhrál top, bude to fajn. Taky jako hrozně špatný kvěčko teď. Kurva. Budeš mě otravovat, vole? Já jsem to teď kvůli ní, vole, všechno tady, nebo kvůli ní, nemůžu se na ní vymlouvat, ale... Jako... Byl jsem z toho tak jako ve stresu a... Pojď za mnou, pojď. Pojď podvěž, ser na to. Pojď. Ten katapult je hrozně těžký dát pod věží. Zkusím teď. Dobrý.
Jsem schválně si na něho šetřil tu velkou ránu. Mají půlnu to, hraje dobře, vole, fakt ta expertka, vole. My tím se zbytečně nemusíme nechávat hitovat. Serte na ně, pojďte za náma, za náma. Tak. Vole, ona do mě vždycky hitne, vole, mě to akorát znervozní, opravdu. Tohle jsem posral. Teď má velkou ránu. Dobrý. Tohle je pruser, no, my se vůbec nedostaneme k ním do té jungle. Ona je pětka. My jsme potřebovali pak pomoct, vole, z midu. Už zase jde do půlu. No, ona už hlavně má půlnu to. A je drovka je dole. Super, ale rychle zpátky. Tady pojďte do něj. Tady máte ptáčka, vole. Teď pryč, vole. Super, vole, tak teď si přijde drůvka, jak jsem v prdeli. Tadle ta nás teď bude chtít hitovat zase. Zase blbě. Nedaří se mi vůbec. Ty vole, dělej, oh, ne, stejně mě to zabilo, vole. Do prdele, já jsem zkusil bouchnout, nevím proč, už jsem si řekl, vole, já bouchnul, ale ty vole, on by jí mohl zabít. Pěkně, je mrtvá, nice, Ečko ji teď kopne už. A já nemám ani assist, vole. Tak dobrý, no. Sponže tak. Jako na jednu stranu si nemůžu stěžovat, udělal jsem si to sám, debilně jsem šel. Pěkně ogre. Good prates, vole, takzvaně, jak říkáme mi angličtíni, vole. Pěk, kdyby si tam stopnul, ona o mě ví. Svině, budete spíš půlnout. Vole, já jsem to, aha, on nepůluje, aha. Jsem chtěl říct, že jsem debil, že jsem to postral. Jo, už půluje, dobrý. Pěkně, vole, oni to vyhráli nahoře. Tak tahle hra už nebude o mně, vole. Vím, že hraju blbě, vole, jako. Nemusí být ne, ty král, no, tak já už neumím ani mluvit, vole. Tyve, tu bysme dali, pojď! Ještě jeden hit, pěkně. A když jsem věděl, že má to Ečko, říkal si, musí mi ještě nějaký damage dát. Farmili si tady beztrestně dost dlouhou dobu. Tak jsem si říkal, musíme s tím něco udělat. Utinka, odsajli ho. To mě nějak úplně teď netrápí. Já si musím to hlavně teď dělat, já jsem si říkal, že bych jim šel nahoru třeba pomoct. Ale já teď musím dofarmit. Jsem na tom teď hrozně blbě, co se farmy týče. A už ti to tam nevadí a je tady i tato mrcha. Má ultinku. A vidí má taky, nice. Bacha, bacha, bacha. Odej ultinu. Tak nic nedávej a já jdu do prdele, protože jinak zdechnu taky. Do vody, do vody, do vody, do vody, už mi skončil kvěčko, kurva. Dobrý. Já jsem nechtěl běžet podvěží, mě se zdálo, že mě podvěží vyřídí taky. Tak jsem radši běžel trošku k midu. Čiže jsem si říkal, že by se mohli bát Vokera. To byl jediný můj plán. Který se mi zdál tak nějak bratelný. Teď kdyby šla sem, vole svině. Nepůjde, ale už dubek, ona o mě ví, protože už do mě šutil ten katapult. Mám nabitou velkou ránu. Teď konc. Nechoď po ní. Hm.
škoda. Hraju blbě, jako vole. Je to na sobě cítím, že to fakt jako nejde. Co má, zatím ještě nic tak extra. Budou půlovat asi. Sájí další ultka. Nice, ale stejně zabíjí i přes ultku, takže. Paráda, tahle borka je, krystalka, viděl jsem jí. Jako sbírám XP nějaký, ale k čemu mi to je? Jsou prachy, vole. Morka tam je. To je zbytečný kvěčko. Ještě dáme bash jeden, ale tady je půlnuto teď. Mám velkou ránu, já bych ji teoreticky rád na někoho využil, jako. Že bych třísknul spíš tu borku. Teď kdyby dal, vole, dobrý kvé. Ale ultinku ještě ne. Bych chtěl vidět tu krystálu. Pro všechny případy, super. Tu muerta. Já to obránil trošku. Ty vole, to jsem nečekal. Ultira! Super! Super, držím je. Teď mě můžu ještě huknout teoreticky, vole, bych nerad, kurva. Já jsem už to pak viděl, chtěl jsem se uhnout, ale nějak jsem prostě zase neuh do prdele. Tybe, teď, škoda. Tybe, škoda. Škoda, škoda. Já teď možná assault, nebo BKbo, no, BKbo bude lepší asi mít hned radši. Škoda, tyhle, ty mohli umřít. Já jsem věděl, že bude ten huk, tak říkám, musím se schovat jako za ty a že, no. No nic, no, už jsem chcíp, vole, tak se nedá nic dělat. Tady máme kobolda zaparkovat, no. Bacha, bacha. Aha. Tak to tam nejdu. Ale kde jsem ta? Já jsem chtěl už blinkovat, ale nějak jsem na to nenašel odvahu. Ale. Tady byla svině. Blokuje mě ona. Chtěla mě na hook. Je tady nad tím. Dubek vodní trošku. To jestli mi nestihl dát vision, vole. By pak bylo docela veselý. A jde se mi ogr. Čekám velký věci od něj. Tyba i sniper, jo. Dobrý. My se smažili dost lehce, teda. Onže tak. To je jeden dole, docela dost dobrý damage dole. Pro ně sniper je vítka hezky. Pak si dám to, bacha, co tam dělá, ale. To je blbě, vole, ale má ultinu, má ultinu, má ultinu, podí. Nice. Nice. Aaaa, rychle z toho pryč. Rychle z toho pryč. Dobrý, pecka. Pecka. Tak, teď by mě nikdo neměl vyhuknout. Če je půjde mrtvej. Nemusí ta věží dopé do mě. Jsme udělali hezky. Sice mi přijde, jsem v tom fightu nic moc neudělal teda, ale... OK, teda. Počkáme, až jí skončí a ultina, hele. To je svině. Pojď takhle, ale máme kill. Tož ten se mě hodí, hele, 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 hele. Pecka. Beru, já nemám nic.
Možná tohle, kladivo. Až budu mít BKBčko, bude to fajn, si myslím. Proti tomuhle týmu se kurevsky hodí. Pak něco trošku na to otankování, viděl bych to na nějaký ten assault. Vardy, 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 vardy. Pecka. Moertka ho teď zastřelí, nezastřelila ještě. Topuju. Tady je. Jsem ho chtěl když tak malinko stopnout, bacham. Já se teď ani neodblinknu a... Jenom mě jde docela slušný petelice. Ale ten fight pokračuje, pokračuje. Utinka vyplitovaná, ale aspoň dal kill. To se taky cení. Hala, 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 hala. Dobrý. Puč. Ultinka pro puče. Pecka. Teoreticky bychom i toho puče mohli, ale chápu, že tam nikdo z nás nechce. Tak jo, paráda, ale teď jsem se trošku vrátil do hry. Po nějakýma asistama. No dík. Jen mi to raid, mi to vyčořil. Tak, rychlost útoku, tohle si dáme. Ten se, to se dá nějak aktivovat, nedá, dobrý. Ty musím, dá, jo počkej, dá, ale. Co si udělám, aha, jo, ok. Jasn, jasn, no tak to já stejně teď moc používat neumím, já to nemám ještě nastaven na nějaký ten čudl. Hele, hele. Už je dále. Mrcha. Tam i půjč, tak já budu takhle povzdálí. Bacha. Teď tam vole, i když tam blinknu, tak jsme v prdeli. Ale hele! Teď jsem hoši trošku špatně na tom. Šel jsem pozdě. Měl jsem jít dřív, pěkně, ale dal ho stejně. Morta jaký dole. Není ještě jo, au. Hezky, jsem tahaný týmem, je to dobrý, vole. A vydám vám to, já na zítra nemám video. Že asi mi nic jiného nezbyde, jo, půjdeme to, já se kryju furt proti huku. Má Dragonlance masku, Maelstrom, nice. Sekerka, dáme to pryč místo tohohle. Vyžhýluje, oni čekají, až budou všichni. Tož tak to my jsme taky všichni. On sem bude hukovat možná. Uč, nebo ne. Je ta krystalka, ta samotná tam dole. Celá lákavá, ale nikdo z nás po ní nejde teda, co tak koukám. Ale hele. Ono hukne. Vidíme ho. A nejsou tak jednoduchý huky pro něj. Nice, vole, bude zí dole vyndal. Bude ultina. Je mrtvej. Když má na tom moji ilusku, tak je dole hned. Moji ilusku, moji ultinu, ty král. Když má na sobě moji ilusku, jo, to je pičino. Když má někdo na sobě moji ilusku, tak je to fakt hotovo. A Rubek. Jsem rozděl blbě, jsem nedal Včko, bacha. Hezky, hezky. Aha, jsem chtěl aspoň výčorek nějaký dát, nevyšlo. Bohužel, teď by mohl být nepříjemný blink, jestli má krystalka blink. Má s ultinkou, vole. To nemuselo být úplně dobrý, vole, teď. Tady jsme hezky všichni u sebe, všichni máme málo. A tahle věž je dole. Jako jo, tady to je zase... To je zase jedna z těch her, kdy to je jako totální válec z jedné strany, no. Teď poslední dobu ji teda moc nechytám. Teď mám poslední dobu fakt jako hry vyrovnan, ale... Tohle video vám asi vydám. Jak říkám, nehraju úplně dobře, takže... Jako... Úplně se nemám čím chlubit, misu, Včka, vole, všechno, ale...
Ale jak říkám, není zde, hold video, není, prostě není. Guys, maybe enemy tormentor. Jinak děkuju, někdo z vás mi tam napsal, že tormentor prostě jakoby není, že to dostanu jakoby, co mají nejslabší to, takže doufám, že ho teď nedostanu, vole. Třeba díky, super, vole. Tak ještě jste mě na to upozornil, že fakt jsem na tom jako blbě, vole. Díky moc. Ale tak mně se to hodí, no, dobrý, vole. Ale hele, ten silencer, vole, s tím devátým levelem je docela slušný, vole. Nazdar, ty kluku. Aj krystalka, ne. Super. Není problém, sice to devardla, ale to svůj život, tož... A silencer ještě k tomu teď vidíme, no. Takže jako... Tyve, to je dominance, oči. To je total vejlec, vole. Co řekne anglicky zase, vole. Ne, já jsem hochu, já jsem teď byl taky, oši teda, ne hochu, ale... Teď byl na dovolen na Slovensku s kamarádem a já prostě, vole, mám jako... Angličtinu svůj, že si fakt jako, ale říkám to z prdele, jako kdybych se fakt chtěl jako soustředit na angličtinu, tak jako se soustředím, ale... Tak je to jako říkám z prdele. A ten ze mě byl úplně hotový, jako total vejlec, jako říká, někdy jako fakt říká úplně, hochu, tyve, já s tebe jako nevím, si chvilku myslím, že jsem s nějakým psychopatem, vole, nebo něco takovýho. Utíkej, utíkej, když tě nezabije, já mám málo HPček, jinak bych ti šel pomoct, ale... Ale bojím se teď, vole. Po nějakýho. No, tak stejně jsem si nic moc nedal. Ty vole, jsem si myslel, že si do toho nalezu. Mají to var, no nemají. To aha. Thank you, děkuju, nevím, kdo mi dal. A děkuju mu moc. Tak. A ještě je nějaká akce, vole, tak to BKBčko teprve, vole, budu mít. Maybe guys push bottom. Můžete jít jako pušína. BKB je doma. Teď bych jenom ten assault. Normální situaci. Tak nechám si velkou ránu. Hele, teď je ta šance, já mu jdu help. Tak on umře stejně, už teď hned. Ale už jsem šel. Hele. Kdybych chtěl ty... Oh, ne! Tyve, jsem posral, těžce. Já jsem si úplně říkal, teď poletí hůk, ale ona jak mi zrušila ten blink, tak jsem si ti úplně nepočítal, jako vole. Říkal jsem si, teď bude hůk, vole, a nebylo to úplně hezký. Tady jsou šuty, vole. Čejte, jenom musím odepsat, vole. Vlepíšo! Ale snažím se zhledovat i hru. Ty vole, a Walker, vole. No, tak to je jejich. Proti tý víčově ultině teď nic moc ne... No, tak škoda, vole, silencerovou ultka. Já myslím, že silencer mrtvej. Běžím. Ještě zkusím něco zachránit. Případně. Hezky, hezky. Tak tahle hra není hoši těžce o mě. Bych chtěl jenom tak říct. A je zase válec, no. Jak říkám, teď jsem takovouhle hru dlouho neměl, ale je to... V poslední době je to docela takový, jako mi přijde hodně. Kor na tomhle asi elu. Ty bojovníci, strážci a takhle, tak prostě fakt jako... Prehuk? Odpůjde? Nebyl, jo. Je. Není, je, není. Ultinka. Ty krávo, on má magíky jako se smach. Ten sniper, ty vole.
Tak to jo, bylo docela easy jako tutoriálek takzvaně. Tak. Já mám ještě takový pocit, že jsem vám chtěl něco říct. A vůbec nevím co. Asi hoši, popravdě teď chvilku nebudu na Dotu dávat profilovky, předtím jsem jí teda zapomněl, ale popravdě teď jako bez těch profilovek mi to přijde takový, já už prostě tam vymýšlím hrozný kokotiny, furt dávám ty stejné fotky. Prostě nějak tak asi. Tyhle teď ne, vole. Super. Pudík je v ultinka, vole. Hoši, nepůjdeme, já jsem čekal, že ten sniper mě pokryje, vole, šutama a jsem čekal, že bude, vole, puč mrtvej. To trošku zaskočilo, popravdě. Dobrý. Zase jdeme trošku zpátky. Podle mě minulo, půjď ještě žije, OK. Hej, neber mi to, vole, já potřebuji farmu. Sám vidíš, jak jsem na tom debilně. A jako na to, že jsme měli úplně na hovno začátek na té lince, to mě hodně spozdilo, jako jo. Tu krávu trefila, dobře jede, vole, burka. To dám zase. On asi bejtí pro toho puže, vždycky jakhle vyleze víc, čeká, jestli tam třeba skočím. Mi přijde. Modík. Bacha, bacha. To je bacha, teď tě uvidí. Může přijít dost jednoduchý hůk na tebe. Tak vezmeme cloak. Jdeme kurýra do obchodu, kdybychom nějak rychle přišli k penězům. Jako 28. minuta, dobýváme se na ně docela dobře. Ale, sajlík, sajlík. No, já se tam bojím jít, že je takhle hodně jako. Super, teď se hezky pofarmuju. Já jsem to přetáhl na snipera, vole. Byl asi hook, to byl asi shot určený pro mě, vole. Jako kdybych to teď rozdělil nějak. Ty vole, škoda. Já ho tam nenechám. A jsem mrtvej, ale dobrý. Jsem prostě chtěl by jako hrdina, že tam ten sniper prostě nechcípne, ale silencer je mrtvej. Ty vole, nezapálilo to, já jsem čekal, že to přejede. Pěkně, tak ty jsou mrtví oba, vole, protože do něho hitujou oba, když má blade mail. Nice, tak hodně jako no, GG. Teď je vyndá asi ta krystalka, oni teď proti nemají co udělat. Máme Hyperstone. Což je aký hezký, už nám to letí domů. Ta krystalka se teď docela jako... Pecka, pecka. You are rich. Fucking bitch. Je vole, hezká farmička taky, hej vole, to je moje. Ty krávo. Všichni jdeme middle, jo. A je dobrý, on je 17, já jsem 15, ale ty ten sniper nebyl midař, ale že ty jako levely nejsou úplně tak jako strašně, že bych byl fakt jako nějak zavostalej moc. A nejsem na tom dobře, jako. Ty je svině, jo, ještě jsem jí tím chytil. Pojď šutní ju. Děvku. Ej! Ne, vole, to je můj sniper. Mě byla na něm ta moje útka, nebo nás, jo? Mám pocit, že teď je už normálně dozavřem tady. Tač, ztratili docela dost svých jednotek, vole. Pudžík dole, muertka dole. Teď už jako proti nám. Jsem nechtěl dostat ten. Tak.
Nevím, chlapci, pojďme, vůbec se toho nebojíme. Hop. Já ho tam nedechám. To je náš sniper, to je náš vůbec sniper. Pojď už. Už jí to skončí, vole. No, já jsem úplně říkal, to už jí musí skončit a furt nic, ty vole. To bylo úplně, vole. Hele. Ty věc, no, teď ale tam střítá. Chtěl jsem se otočit a hupsnout na ní, ale... Pak jsem si řekl, vole, tam teď operuje ta drůvka, byl se nebyl úplně dobrý. Puč je živý až teď, takže ten mě teď nehukne. Paráda. Já si klidně ještě můžu takhle něco malinko dofarmit. Já ještě nemám ani tu botu, to bych teoreticky taky mohl dokoupit. A zdaroši. Že moje farma jako selhala hodně těžce. No dík. Najprv mi vole tady ještě mě systematicky likviduje, vole. Co se týče farmy. Tady všichni těch ty krásný staty a já takový, vole, tady. Ty tři killy, vole, ještě kdybych aspoň těch asistů měl jako. Jo, prostě kdybych těch asistů měl třeba 50, tak si řeknu dobrý. Tak prostě si asistoval už, jo, ale já jsem u ničeho neasistoval, nikoho jsem nezabil. A už nemůžu. Hele, hele, jde mi. Pojď. Pěkně jdu. Ona se vrátí teď a já ji tady překvapím. Hele, hop. Máš ultinku, víš, mojí, na sobě. Ale to nevadí. Snažila jsi se utéct. Já to svým způsobem respektuju. Tak a Saltek letí, já si dokoupím tu botu a dívám. Když já už si myslím, že teď napůl jako endíme, jako. Ty svině, a za to tě stihne krutej trest, vole. Hej. Díky, Joši, díky, díky. Děkuju, thanks guys, byl dobrý, Joši. Děkuji moc, jste mi ty docela posejvili, jako. Jsem čuměl. A už já prostě hraju teď for fun, jako. To je i vidět, asi je prostě jako netryhardím, prostě si jenom tak. Jsem jako chci večer odpočinout před prací. Říkám, co si zahraju, a rutičku jsem dlouho nehrál, tak si ji dáme. Takže tak. Ty krávo, vole, ne, mi se fakt nedaří dneska. Takže teď asi chvilku nebudou ty profilovky, ať to nějak to uvidím, jak to, jestli to bude mít nějaký jako, jestli ta profilovka tomu dává nějaký význam. No mě třeba píšou nějaký lidi, jo, jako že by mi dělali profilovky za prachy, ale jako úplně, že by se mi chtěl za profilovky dávat prachy. Já chápu, že nedělám zrovna nějak extra hezký. Nevím, jestli, jako já úplně si jako říkám, že profilovka není asi ten cíl. Když budeš mít nádhernou profilovku, ale napíču video, tak stejně na to nikdo nekoukne a ten odběr nikdo nedá, jako jo. Takže to už když spíš, tak bych dával prachy nějakému jako editorovi, co ti spíš jako upravuje videa a ne ti jenom vytváří profilovky, jo. Co mě bych to jako takhle viděl. Já jsem si dlouho, hoši, na něho prostě nekoupil Moonshard, jenom tak jako plezíru. Udělám to, protože jdu for fun. Asi bych jako jinak jel hotko. O, uvidím, kolik našetřím peněz. Teď se můžu teoreticky hodit i hotko. A uvidím, jak mi to půjde. Sniper dole. Sniper pušnul botko. On mě defendí furt. A tak ono v dotě jako...
Super. Ty piča, i tam nezabiju, no. Mě to zastopovalo moc. Jsem trošku čekal, že bych jako mohl. Ale očividně ne. A je dobrý, my jsme tam aspoň koupili čas, oni to borci teď zarvou, podle mě. Tak. Pěkně, kdo mě ještě hitoval, ooo. Oh. Je nepříjemný tohle, vole, teď se probere bez ultiny a je mrtvá. Teď se buyback, to je hezký, ale... Čo, jak se tady objevila takhle rychle? To má něco, vole, protože ona měla jako buyback, ale objevila se hned tady, ona asi může hned po smrti se portnout. To nevím, popravdě, tohle. Vlastně pojedu, aha. Tak to si musím taky kouknout, jak říkám, já ty dotu jako moc nesleduju. De facto vůbec. No ale mám do... No, no, hrál jsem na hovno prostě, ať si chci najít jako pozitiva jakýkoliv, tak to není dobrý úplně. Tyve, teď bych se bál o Vyčátora. Má on, což je hezký, ultinka. Na schování, ale teď jestli ho někdo chytne, tak je to špatný. No, ale my bychom měli udolat jako v průběhu. Ty vole, ten sniper se nebojí, vole. Dobrý hero, vole. To je hrdina. Krávo, jak tam mezi ně nalít, vole. To jsem čuměl. Ale ne, my jsme ještě Tormentora našeho nezabili, aby ho teoreticky měl vysolovat, ne? Ty vole, jo. Oši, vole, nemáme čtyřkový vůbec. Dám si 10 brnku, ještě jsem uvažoval nad těma křídlama. Tormenta já vysoluju už v této fázi. Když je ještě ten jedničkovej. Takže pohoda. To tam možná stakoval víc na začátku, no na začátku asi ne, tyjo, ale mohli tam vydržet. Ona teoreticky ta věž tady ještě je. Takže ty borci tady u nás ani nebyli. Bylo by lepší koupit to hotko, protože já když se dostanu k té borce do té ultiny, tak stejně nic moc neudělám. Vedu si nazbírat assist, vole. Borci tady určitě budou kilo, už jo, 16 či 18. To jo. Chcete jít do nich? A myslím, že ti to stejně nepomůže. Vlakový vole, ta ultinka, no. To, která stejně nic moc neudělá. Ale ještě... Dobrý. Já jsem si říkal, že možná může i zdrhnout. Tak jsem na ní rychle skočil. Na kolku. Ty, už jsem přijel snajpera, vole, v levelech. No, vidíte. Takže mi to nejde, vole. Hra už pak špatně dneska, ale OK. Je to prostě pohodová hra na večírek, já ještě teď se třeba, ať zítra může vyjít. Bude možná hook? Nebude? No, možná chtěl. Ale já na něj odskočím normálně. No by se vyplatilo skočit na tu krystalku, to je 23. To není nic jako příjemného, ale ona teď bude ultina. Oni sniper se smaží a je hotovo. Svině, vole. Dobrý. Puč dává buyback, bude chtít hukovat do fontány. Já si to zapnu. Takhle si ji postopuju a pojď mi. Tak. Tady kluka, opinky dupinky, vole, taky mrtvej. Jsou bez buybacku, tady máme další holku. Dobrý. Dobrý, nakonec tam těch tak nějak 30 asistuje. Aspoň něco takovýho. Aspoň že tak a GG, ale 41 minut, trošku jsme se s tím teď srali ke konci. A myslím si, že v pohodě. Pecka. Paráda, GG. Jsem spokojený. ...7529, jako mám 100x lepší hry. Začátek se vůbec nepovedl.
Akorát oni vyhráli top a to nám hodně mid a top byl vyhraný, bot byl spíš prohraný. Ale takhle v pohodě. Pohoda, pohoda, Sardoš. Nebudu komentovat, dostali jsme na Sand Kinga od sásek, 23-74. Jako byla to dominance už od začátku, no, jako 20 kg, 15 kg, 15 kg, 16 kg, 0 smrtí a já jedinej těch 7-29, vole, já mám skoro nejvíc smrtí ze všech, vole, nejmíň asistů, nejmíň killů, vole, prdeli. A byl jsem potánej, tak aspoň, že tak, super, super. A já vám moc děkuju, že jste dnešní video dokoukali až sem, doufám, že se vám líbilo, uvidíme se zase příště, to je zatím, čau.